Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska tady před sebou můžete vidět obrovskou kupu různých balíčků. Jsou to jenom balíčky a karty NHL. Jsou od různých výrobců, převážně ale a prdek. A hlavně jsou to balíčky, které můžete dneska nově koupit na mém e-shopu kolkars.cz. V tuto chvíli ještě tam nejsou úplně všechny k vidění, ale co nevidět budou a některé z nich už tam jsou. Já vám tady chci ukázat vždycky jeden balíček z té konkrétní série, otevřeme si ho a chci vám ukázat, jak ty karty vypadají. Abyste si podle toho mohli případně rozmyslet, jestli se vám ta série, ty karty líbí nebo nelíbí a případně si to koupit u mě na e-shopu. Nebudu se asi věnovat úplně konkrétnímu plnění jako takovému, tak jak je vlastně zvykem u mých videí, protože je tady toho opravdu na stole hodně, tak to video by mělo potom asi 2 hodiny. Každopádně veškeré informace, co v balíčku najdete, bude vlastně u toho produktu na e-shopu k přečtení, to vám tam vypíšu vždycky to plnění, pokud je samozřejmě k dispozici. A taky tam budete mít vlastně odkaz na to video, ve kterém se budete moct právě podívat na ty kartičky, jak vypadají. Já se nemůžu dočkat, protože sám jsem řadu z těch kartiček jako malej sbíral, ale řadu taky z nich neznám a nikdy jsem neotvíral, takže jsem na to sám zvědavý. No a máme tady vlastně průřez různými ročníky a já bych asi začal hned to, co máme nahoře. Tak jedná se teda o Leaf 93-94 kartičky USA edice. Vždycky různé karty nebo různé balíčky, různí výrobci mají samozřejmě jakoby různé edice. Jo. Tak tady třeba prdek měl nějakou jakoby třeba francouzskou, to je USA, u toho Leafu pak jsou různé kanadské a podobně. Jo. Takhle vlastně vypadá ten balíček, no a pojďme se do něho podívat. 14 karet v balíčku, tak to je samozřejmě paráda, že jo, jako 14 karet, kde se ti to dneska poštěstí to najít, jo, není to jen tak. Já musím opatrně, abych karty samozřejmě nepoškodil. A já už tady vidím to nádherné zlaté logo toho Leafu. Já si ty karty, konkrétně tyhle ty moc dobře právě pamatuju z dětství. A tady máme Adam Foutý hned jako první kartička. Tady vidíte vlastně to logo nahoře. To je krása. Zezadu ty karty vypadají takhle. Moc pěkné. Je tam vlastně jakoby jeho fotka. Je jiná než na přední straně. Samozřejmě nějaké statistiky a fotka vlastně pozadí. Já asi úplně, jak říkám, nebudu prostě do detailu projíždět vlastně úplně veškeré informace, které se tam nacházejí, jenom samozřejmě, abyste mohli jakoby vidět, jak ty kartičky prostě vypadají. Tohle je pro mě jako velká nostalgie. Na to si moc dobře vzpomínám. 14 karet v balíčku, to je taky pecka, jo. Stephen King, Joe Rickey, zatím asi žádné úplně velké jméno, Varan Reichel, Adam Burt, Chris Gratton, Pat Konačer a Joby Messier. Ještě nejsme u konce. Vinčeslav Bučev, Rus, Daniel Lacroix. A tady už jsme na konci. Takže tohle to jsou Leafy 93-94. Jako další bychom si mohli vzít například tady tyhle ty aprdek. Je to Upper Deck Series 1 Hockey, je to Jumbo Pack. V balíčku je dokonce 18 karet, vidíte, jak je ten balíček tlustý. Takhle vypadá. Takže já si to asi tady k tomu pomůžu tady tímhle s tím vyprošťovákem. Otevřem si balíček.
a podíváme se dovnitř na 18 upper deck karet. Jo. Tady vidíte, že jsou ty karty prostě slepené. To se bohužel prostě u tak starých karet děje. Jo. A musíte prostě na ně opatrně. Jeremy Roenick, tohle to bude 3 goals hat-trick, to je insert hat-trick, jo. To máme vlastně jakoby hned první kartičku insertní. Tak, já se pokusím opatrně, abych skutečně ty karty nepoškodil. Robert Petrovický, tenhle ten prostě design, to si taky jako moc dobře pamatuju na ty kartičky z dětství, jak jsme sbírali. No. Říkám, nebudu úplně číst Josef Beránek, tak vidíte tady český hráč. Nebudu úplně číst všechny jména asi, jenom ať prostě vidíte, jak vypadá přední, zadní strana a když tam bude nějaký zajímavý insert nebo jméno, tak bychom si asi o něm něco když tak řekli nebo si ho přečetli. Tady tyhle dvě karty jsou hodně slepené. Tak, Pedro Fontaine, tak to je taky určitě známé jméno, jo. Bohužel trošinku prostě jak jsou slepené, tak ta karta malinko prostě jakoby poškozená prostě je, ale to je bohužel jakoby úděl prostě těch starých karet, jo. Chris Chelios, tak tohle je krásná fotka a bohužel tady je zrovna nahoře prostě trošku jakoby poškození prostě těch kartiček, jo. Takže tyhle karty Chris Chelios nádhera, ale bohužel poškozená. Shane Corson zase nádherná karta. Tady máme mistrovství světa ve Švédsku v 93. A tady je zrovna kanadský hráč. Tady ty karty, no, to mě jakoby mrzí, ale prostě víme, že bohužel u těch starých sérií to takhle je, no. Ty karty prostě jsou slepené. Nevím, jestli tady není další, není. Opatrně se snažit, jako řada zajímavých kartiček. Sergej Gončár, jo, vidíte, se Sergej Gončár, prostě taky z mistrovství světa, jo. Tady prostě můžete najít hodně zajímavé karty z toho pohledu jakoby historického, jo. Vy tady najdete vlastně jeho vlastně skoro jakoby ruky kartu, dá se říct, z mistrovství světa a dneska už samozřejmě ty kartičky jakoby po těch letech mají zase úplně jinou cenu, no. Než tenkrát, jo. Alexander Šerbájev, zase mistrovství světa 93. Matt Sundin, Pointstock Club, to je taky insertní karta, bohužel vidíme prostě slepené, trošku jakoby poškozené. Jo. A NHL Star Rookie je Brian Smolinsky na insertu. NHL Stars Rookie, takže rookie karta. Takže to byly teda upper decky 93-94. Tady máme Pinnacle, to je moje velice oblíbená série. Tyhle ty karty jsem sbíral hodně. A tohle to musím říct, jakoby taková moje prostě srdcová záležitost a ty kartičky jsou hrozně, hrozně hezké. Já si na ně živě pamatuju a dodnes je mám ve sbírce. Tak pojďme na to mrknout. Dá se do toho poměrně hezky dostat. Těhle karety jsou jako velice, velice oblíbené a v tom balíčku jich není moc, myslím si jenom 5. Ale karty vypadají vlastně tímto způsobem. Byly krásné fotky jako ze hry, ale tak u těch upper decků předchozích taky. A takhle vlastně karty vypadají. Tady máme Daniel Clary, rookie karta Daniela Claryho. Vidíte, máme štěstí na ruky kartu. Tady máme odložené, máme k tomu nějakou lehce přilepenou a Trevora Kidda.
Trevora Kidda si moc dobře pamatuju z Calgary Flames. A tady máme nějakou promo akci, nevím. No a to je vlastně všechno. Ještě tady jedna kartička. Teď mě to spadlo. A Kevin Stevens. Jo, takže takhle pět karet. Docela povedený balíček, ruky karta, Trevor Kidd, Goldman. Jo, jako krásné karty. Vím, že tenkrát byly docela drahé. Takže to je teda Pinnacle. Pojďme na další sérii, což je vlastně tenhle balíček. Upper Deck Collector's Choice 2009-2010. Zkusíme na to mrknout, já to asi takhle říznu a podíváme se, co je vevnitř. Říkají nám, ano, šest karet v balíčku teda. No a vypadají moc hezky. Tohle to jsou fakt pěkné kartičky. To musím říct, že tady vlastně ta zadní strana je teda prázdná. To je nic moc. Ale dějte, tady máme rookie kartu Chris Butler. Popravdě mi to jméno nic neříká, ale rookie karta se vždycky počítá. Jo, tady máme vlastně tuhle tu Warriors of Ice, tuhle tu šílenost. Já jsem to opravdu už jakoby někde, Jerome Iginla, jo. Někde už jsem to jakoby na internetu prostě tyhle kartičky viděl, já nevím, no, co na to říkáte vy, ale je to taková trošku šílenost za mě. A tady máme Semyon Varlamov, tak tady máme goaltender kartičku. Ta zadní karta je poměrně jako obyčejná, no, je dost prázdná. Tomáš Fleischmann, český hráč, jo. A tady máme takhle Sivarda Naležato. Potom se můžeme podívat tady. MVPčka, Upper Deck MVP 98-99. Tohle je velice oblíbená série a musím říct, že to jsou karty, které jsou samozřejmě v tuto chvíli na e-shopu k dispozici a prodávají se velice pěkně. Vlastně v balíčku je 10 karet, takže jakoby za tu cenu, co to stojí, 10 karet v balíčku je poměrně hodně zajímavé. Já zase opatrně otevřu balíček a podíváme se, jak karty vypadají. A dívejte se, jaká se nám podařila paráda Patrick Eliáš hned ze startu. Jo, ty karty vidíte, že vypadají prostě krásně, jo, zadní strana, přední strana moc hezká. Eliáš, jo. Petr Bondra, super. Titov, Mann, tady máme, kdo to je, Mike Knabl, tady je Corson, Daigle, Rasmussen, Erik Rasmussen, taky známe jméno, Sergej Samsonov, samozřejmě pochopitelně známe jméno, a tady máme ten podpis a Jeff Sanderson, nevím, nic mi to moc neříká, ale tady je právě ten jakoby silver script, který prostě můžete vlastně jakoby najít. Není to samozřejmě hard signature, ale prostě je to takový silver script podepsaná prostě karta toho hráče. Jo. Takže moc hezké karty, velice oblíbená taky, velice oblíbená moje série. Adrenalin 2002. Tohle to jsou taky moc hezké karty. Dají se tam vlastně najít jersey karty, podpisy anebo ruky. Je to teda 2002. Patrně rozlepíme. Tak, hned tady máme krásnou kartu Powerplay Martina Brodora, tak to je super. Obrovský hráč, skvělý golman New Jersey Devils, Martin Brodor, tak to je super, to mám radost. Tahle karta asi půjde ke mně
ke mně do sbírky. Zadní strana vypadá takhle. Já si tu kartu odložím tady vedle. A tady máme teda Joe Sakic, center Colorado Avalanche. Tady máte vlastně napsáno dole a tady vzadu jsou statistiky. Mike Modano, Supermano, Williams, Sergej Gončár. A tady máme Joe Sakic, taky velké jméno. Jo, takže vlastně pět karet v balíčku, ale zase musím říct, že jako karty pěkné a hlavně takhle se nám povedl Martin Brodor. Takže to byly kartičky Adrenalin 2002. Mrkneme na Viktorky. Viktorky jsou hodně známé karty, jsou od Upper Decku. Tady máme konkrétně 2009-2010 sezónu. Najdi jednu rookie kartu nebo superstart insert v každém balíčku, tak uvidíme, co najdem v tomhle balíčku. Jestli tady bude rookie karta nebo ten insert. Já to takhle kuchnu. Tak, obal dáme pryč. No a tady máme teda takovéhle kartičky. Ten design je poměrně hodně takový jednoduchý, nebo hodně bych řekl do takového jakoby vintage stylu. Takhle vypadá ta zadní karta. Mike Smith, Sutter a tady máme rookie kartu. Jesse Johnson, nevím, jak se to čte, New York Islanders, neznám ani to jméno moc, nic mi to neříká, ale našli jsme rookie kartu. Marian Hossa, tak to už nám samozřejmě co říká, Robert Lang, tak to je parádní karta, Kamaleri, takže Marian Hossa a Robert Lang, tak to je super, vždycky, když se jede Čech, tak to se počítá. Takže to je taky paráda, dám bokem. Viktorky 2.9.2.10. Tak dál se můžeme třeba podívat na tyhle ty karty, už nám toho zas tak moc nezbývá, ale jsou to teda taky Viktorky a jsou to 2.6.2.7, takže trošku mladší vlastně než ty, co jsme viděli před chvíli, 6 karet v balíčku a samozřejmě opět zase rookie karty, jak jinak, už tenkrát jako by to byl dost velký tahák, ty rookie karty. Tak já si tady se pomůžu. A karty vypadají následovně. Jo. Vidíte, když si srovnáme jakoby ten design, jo, tak tady máme pro srovnání vlastně mladší ročník, to byl 2.9.2.10, tak vidíte, že ten design je trošku modernější a tady máme teda teď 2.6.2.7, jo, takže takhle vypadají, David Výborný, no, tak vidíte to, zase české zastoupení. Tak to je super, David Výborný, Ben Ondrus, Alfredson, McDonald, Scott Young, tady nějaký kartonek, Mike Ridero, David Výborný. Tak tady se nám asi nepodařilo nic extra, akorát ta rookie karta Bena Ondruse, takže to byly teda Viktorky a prdek Viktorie 2.6.2.7, tento balíček. Teď mrkneme na 2.8.2.9 a prdek Viktorky, takže Simon Gagné, ty známe jméno, a tady už asi nic moc není a tady je Joey Mornina rookie karta. Tahle rookie karta vypadá jako moc hezky, jo. To se mi hodně líbí. Takže to byly teda Viktorky 2.8.2.9. Teď
Tady máme na řadě MVPčka, to jsou 2.17, 2.18, tak to už je poměrně jakoby novodobá záležitost, tak mrknem na ně. Turis, Hopkins, Jones, Corey Perry, takhle zezadu, velice jednoduchý design, no. Martinez, Turis, takže to bylo vlastně takhle všechno, tohle z toho vypadá, že máme jenom base balíček, MVP 2.17, 2.18, ale designově je už jakoby hodně moderní a moc hezké kartičky. No a aby jsme na něco nezapomněli, tak tady vlastně máme něco z novodobého, a teda Upper Deck 2020-2021 Hockey Extended Series hobby balíček, kde můžete vlastně najít 8 karet a Young Guny, vlastně ruky karty, takže mrknem na tak. Takže Erik Černák, tady vidíte vlastně Slovák, slovenský hráč, Erik Černák, a ty kartičky vypadají jako už hodně moderně, tady mají prostě ten jako stříbrný pruh, zadní karta statistika. Matt Martin, Erik Hovla, tady máme Tyler Seguin, tady máme zase base karty, tady máme Golden Knights z Las Vegas, Nicholas Roy, a to je vlastně všechno. Jo, takže vlastně takhle se nám povedly vlastně jakoby base karty, a tady máme ten insert a žádný Young Gun nebo rookie karta se nám tady v tuto chvíli nepovedla. Takže to byly upper decky 2020-2021 Hockey Extended Series hobby balíček. Tak, já vám děkuju, že jste se dívali. Mrkněte samozřejmě i na mé další videa. Ukázali jsme si balíčky a karty, které můžete vlastně najít na mém novém e-shopu kolkars.cz, tak se tam běžte podívat, případně, že vás na nějaké balíčky zaujaly, tak si je můžete rovnou hodit do košíku a objednat. A mrkněte samozřejmě i na ostatní karty, které nabízím, jako je například fotbal. Takže zase u nějakého dalšího videa někdy. Čau.